pokud jde o to, co vláda udělala a co je asi v pořádku, tak ono se těch věcí skutečně mnoho najít nedá. Myslím si, že vláda prospala léto. Řadu problémů mohla začít řešit velmi rychle tím, že by předkládala návrhy zákonů, svolávala mimořádné schůze Poslanecké sněmovny. Nakonec je to tak, že jediný, kdo v této zemi svolává mimořádné schůze Poslanecké sněmovny, je sociální demokracie. Jedna jediná věc, kterou pokládám za rozumnou a sociální demokracie by postupovala stejně, je to, že vláda dodržela konvergenční program, který byl schválený už vládou Jana Fischera. A tím pádem Česká republika působí navenek kredibilně. To je důležitá věc, že se podařilo dodržet ty cíle, které jsou schválené v konvergenčním programu, pokud jde o tempo snižování schodku státního rozpočtu. Tam by se asi vláda sociální demokracie nelišila, my bychom se lišili v tom způsobu, jakým bychom snižovali deficit státního rozpočtu v příštím roce, v tom, jakým způsobem bychom rozložili náklady.